Když byste si chtěli dneska koupit ohebný telefon ve tvaru pudřenky, nebo teda, aby to neznělo úplně tak žensky, vžilo se označení clamshell design, neboli mušlovitý design, prakticky jste odkázáni na dva telefony. Samsung Z Flip 4 a Huawei P50 Pocket. Když ale vezmete do úvahy, že u Huawei je pro většinu populace stopka v podobě absencí služeb Google, jste odkázáni i na ohebné Včko od Samsungu. No jo, jenže kde není moc konkurence, není ani potřeba extra inovace. A tak není ani moc divu, že letošní čtvrtá generace se od té třetí téměř neliší. Pak je tu ovšem jedna značka. Ano, Motorola se svým Razrem, který sice ve svých prvních dvou verzích působil poměrně rozpačitě, no ale letošní model 2022 slibuje, že všechny své neduhy vyřešil. Tak schválně recenze Razru 2022 právě začíná. Když už jsem u těch neduhů, nebylo jich věru málo. Velmi omezená nabídka jen u autůčka. OK, vyřešeno, ale to startuje nový Razr i ve volné distribuci. Cena? Tady Motorola pochopila, že za částku kolem 40 000 korun toho asi moc neprodá, no a tak nový model startuje konečně pod psychologickou hranici 30 000, což už je akceptovatelná částka. No ale pořád je to o dost víc než u konkurenčního Z Flipu. Na druhou stranu Motorola má už od svého prvního telefonu jednu podstatnou výhodu a tím je jiná konstrukce ohebného kloubu a s tím i displeje. Pokud totiž někoho irituje i v dnešní době na Samsungu stále patrný přehyb a vyloženě má husinu pokaždé, když musí po displeji přejet, Motorola nabízí řešení. Stačí telefon zaklapnout a vidíte, jak na Motorola oproti Samsungu obě strany krásně přiléhají k sobě. Je to tím, že displej Motorola zajíždí při přehnutí dovnitř telefonu, no a tím k sobě nejen doléhají obě strany, ale při otevření je displej Motorola rovnější a příjemnější na dotek. Má to ovšem i svou nevýhodu. Když jsem se totiž pár měsíců zpátky ptal Samsungu na to, proč neadoptují za mě teda lepší řešení Motorola, odpověď byla okamžitá. S jejich designem bychom nebyli schopni nabídnout ochranu IPX8 proti vodě. Motorola tak nabízí pouze design odpuzující vodu, takže telefonování v lehkém deštíčku či pobyt v koupelně asi zvládne. No ale do žádných větších akcí bych se já osobně rozhodně nepouštěl. Vnitřní displej Razru je pak o velikosti 6,7 palce, nabídne nadstandardních 144 Hz, HDR10+, pohodovou čitelnost na sluníčku a hlavně poměr stran 20:9 oproti 22:9 u Samsungu. Už na první pohled je totiž vidět, že design Razru je vlastně takový Z Flip 4 dvakrát pěkně přejetý válečkem na těsto. Je totiž v zavřeném stavu tenčí, ale rozměrnější do všech stran. Je tedy zase na vás, kterému designu fandíte víc. Jedno je ovšem jisté, Razr se rozhodně více hodí do pořádný chlapský ruky. Působí totiž oproti Z Flipu 4 takovým tím víc chlapským dojmem, s mnohem větším rámečkem kolem displeje robustní, skoro jako kdybych přirovnal Razr k terénnímu Jeepu pro pořádného chlapáka oproti Z Flipu 4 v pastelových barvách pro něžné dámy. Teda doufám, že mě za tohle přirovnání v dnešní hyperkorektní době nikdo neukamenuje. Jenom ovšem nutno podotknout, že Jeep s trošičku tak ucházející pneumatikou. Je totiž vidět ten ohromný rozdíl v samotné kvalitě kloubu, kdy Samsung jako lídr v ohebných telefonech má za sebou desítky milionů prodaných kusů a pozbíraných zpětných vazeb zákazníků oproti Motorola, kde by to chtělo na kloubu ještě celkem zapracovat. Ve flex režimu totiž nepůsobí zrovna úplně tak pevným dojmem. Na druhou stranu, navrch, má Razr u vnějšího displeje. Jeho 2,7 palců je prostě mnohem větších než u Flipu a tak typická gesta na vnějším displeji, jako zavolání oblíbených kontaktů, ovládání foťáků a s tím spojeného mnohem většího náhledu přes selfiečkách, je prostě daleko mnohem lepší. U hardwareu si Razr konec konců, stejně jako Flip 4, nebral žádné servítky. Snapdragon 8 Plus generace 1 z dílny TSMC je tím nejlepším, co můžete momentálně do mobilního telefonu dát a spolu s 8 GB operační paměti a 256 GB úložištěm si prostě, já nevím, ani není na co stěžovat.
Úspornější procesor spolu s konečně větší 3500 mAh baterií pak vyřešili u Motorola zásadní problém malé výdrže předchozí generací. Nečekejte sice ohromující výdrž, pořád je to jen 3500 baterka, ale při průměrném používání nějakých 5 hodin zapnutého displeje se večera bez problémů dočkáte. No a kdo by náhodou ne, pro něj je připravené 30W rychlé nabíjení s nabíječkou v balení. Já jsem každopádně pravidelně chodil domů ještě někdy s 20% zbývající baterky, takže rezerva byla dostatečná. No ale vyrazit s telefonem na nějaký dneska třeba vánoční večírek a pak si ještě o půlnoci volat Želvy nebo Uber domů, to už bych se bez dalšího nabití celkem bál. Tohle je už ovšem vlastnost všech ohebných telefonů, takže s tím je prostě potřeba počítat a s tím do ohebného telefonu už tak jako prostě v podstatě jdete. Co je ale horší u nového Razeru a kde jsem vyloženě zklamaný, je software. Ne, že bych nemiloval krásně čistý systém s lehkou nadstavbou s různými oblíbenými gesty od Motorola, ale vyloženě fail je softwarová podpora. Tento telefon totiž přichází na trh zhruba 2 měsíce od uvedení Androidu 13, ještě stále je s Androidem 12, to by se ještě dalo ještě kousnout, ale představte si, že softwarovou podporu velkých aktualizací nastavila Motorola u 30 000 telefonu na 2 velké aktualizace a 3 roky bezpečnostní záplat. A opakuje se tak moje deja vu s Xiaomi 12. To znamená, že u tohohle telefonu dostanete letos možná Android 13, příští rok 14, no a tím to prostě končí. Nepochopitelný to přístup výrobce, který dává k o 10 000 levnějšímu H30 Ultra 3 roky. Zjevně tak Motorola bere tenhle ten telefon stále jako fashion doplněk a ne pracovní telefon. Přitom je to škoda, protože třeba že je Razer ohebný telefon, tak Motorola se u něj na rozdíl od Samsungu nevykašala na desktopové prostředí. A tak ano, i tenhle ten Razer můžete použít v rámci firemního Ready for, což je opravdu fajn. Stejně jako zbytek celého softwarového prostředí, to je celkem rychlé, spolivé, to se všemi už zmiňovanými gesty, rychlá čtečka otisků prstů na boku a příjemně překvapí i hodně slušné stereorepráky. Snad jen na hry bych asi tenhle ten telefon tak úplně nedoporučil. Zápalu různých stříleček a přece jen asi není příjemně, když se vám telefon v ruce má neustále tendenci při každém zatlačení do displeje prohýbat. Reparát by Motorola měla složit vůči předchozím generacím i ve svém foťáku. Aspoň teda u předchozích telefonů nebyly snímky úplně tak jisté. A tak výrobce to posílil a nasadil 50-megapixelový hlavní foťák s optickou stabilizací, doplněný 13-megapixelovým šírem s ostřením, to kvůli použití na makro, no a na vnitřní straně displeje se potom ukrývá malý průstřel s 32-megapixelovou kamerkou spojícími 4 pixely do jednoho pro výsledné 8-megapixelové snímky. No, tolik hovoří specifikace a teď je na čase se dobrat nějakých reálných výsledků. Možná vás tak ještě chviličku jemně připravím, že u žádného z výrobců nečekejte, že ohebné telefony jsou momentální špičkou toho, co dokáží značky vyrobit. Nejsou, zkrátka, fyzické vlastnosti nejde 100% nahradit softwarem. Tak je jasné, že na ty nejkvalitnější komponenty potřebujete dostatek místa, kterého se v ohebných telefonech ale zoufale nedostává. On by nebyl problém vyrobit telefon s palcovým senzorem foťáku a ten pak musíte osadit o to větší optikou, a pak byste měli na novém telefonu nevzhledný vystupující modul foťáku, jako je třeba na S22 Ultra, iPhone 14 Pro a dalších. No a to tak úplně u toho ohebného telefonu, který prostě tvoříte se zaměřením na design, úplně nechcete. Pak se hold nedá nic dělat a musíte se spokojit s o třídu horšími senzory a tomu potom odpovídají i výsledky, které když porovnáte s tím, kolik peněz ještě na vývoj softwaru kamer má k dispozici Samsung, Xiaomi versus dnešní Motorola, logicky vám vypadne závěr, který dneska uslyšíte. Začnu nočními fotkami, kde se na širokouhlém foťáku Motorola na Samsung úplně tak moc nechytá. U hlavního foťáku už je to o poznání lepší, ale zatímco Samsung si drží barevnou konzistenci mezi oběma foťáky, Motorola má problém s typickým žlutým pouličním osvětlením a celou scénu prostě úplně, ale totálně desaturuje. Zajímavé je, že se tak děje jenom na tom hlavním a ne na šíru. Za denního světla už je to poznání lepší, na šíru se konečně přidá u obou telefonů značně na ostrosti, ale barevná inkonzistence na obou objektivech Razeru prostě zůstává, i když už je pravda, není tak výrazná.
Chybí ovšem často potřebný dynamický rozsah. Na poměrně často tu narazíte na přepaly. A ano, jsem možná až moc tvrdý, ale prostě berte to tak, že já hodnotím telefon za 30 000 korun a tak je to prostě potřeba brát. A to jsem ani nedošel k portrétnímu režimu, kde u Samsungu je uvěřitelný i s celkem dobrým ořezem. Když to na Motorola to vypadá, jak kdyby vás vyfotili někde na green screenu a ani ten ořez se tak úplně nepovedl. Suma sumárum, Razer rozhodně není nějaký etalon fotomobilů, ale na druhou stranu to neznamená, že by se vám s ním nepovedla hezká fotka. Jenom na tu hezkou fotku připadá i dost těch špatných. U videa se zastavím jenom krátce, to je zase paradoxně příjemněji saturovanější na Motorola, no ale stabilizaci má pro změnu lepší Samsung. No a doporučit nebo nedoporučit Razer k nákupu? Upřímně, tohle je hodně těžké a bude záležet na tom, jak moc chcete novému ohebnému Včku od Motorola odpustit jeho chyby. Ty totiž vyniknou hlavně právě v porovnání s flipem od Samsungu, kde je prostě vidět, jak moc daleko Samsung už se svými telefony pokročil. Na druhou stranu, kdo nic nedělá, ten nic neskazí a tak je potřeba k nové Motorola přistupovat. Chcete čistý software, chcete velký displej na přední straně, příjemnější zařízení do ruky, prostě se to fakt líp drží v ruce. A chcete vystoupit z davu a odlišit se tak od kohokoliv kolem? No, pak může být pro vás tahle ta Motorola rozhodně velmi dobrou volbou. Chlapácký telefon pro ty, kdo se prostě nebojí výzvy. No, konec konců, teď jste to viděli sami. No a schválně mi řekněte vy, co na novou Motorola říkáte. Stačí to napsat pěkně dolů pod video do komentářů. No a když budete u toho, nezapomeňte dát palec nahoru, jestli se vám to teda dneska líbilo. Díky hroznému za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.